Zima skončila a ze svahů v samém srdci Laponska sestupují divocí soby. Dole pak samičky porodí mláďata. To je sobík. Vypráví se, že mládě má po narození pouhých 5 minut na to, aby se postavilo na nohy, 5 minut na to, aby se naučilo chodit a dalších 5, aby si osvojilo plavání. Jde mu o život. Sobík chce všechno vidět, všechno poznat. Ale nesmí se zdržovat. Daleko od stáda jsou oba, on i jeho matka, zranitelní. Začíná nevšední dobrodružství. Putují dalekým severem, prožívají překvapivá setkání. Bojují s obávanými predátory. Příběh sobíka vypráví o tom, jak vyrůstal, jak velkou láskou byl obklopen, o jeho odvaze, o vůli, o pudu sebezáchovy v divočině. Kdykoliv projevíme odvahu postavit se životu, svět ukáže přívětivější tvář. Nesouhlasíte?